Hi everyone, podíváme se spolu na tvary jako mine, yours, ours a podobně. Tvary, na které se podíváme, jsou mine, yours, his, hers, to Ečko se neříká jako ee, ale jako e, hers, ours, yours, theirs. To Ičko v tom theirs se taky neříká, theirs. Funguje to takhle. Když říkáte věci jako moje auto, náš pes a tak, a říkáte tam ta slova jako auto nebo pes, taky známá jako podstatná jména, tak ty tvary přivlastňovacích slov jsou my, your, his, her, our, your, their. Pak musíte hned říct, co teda je moje, vaše a tak. My car, your dog, their house, my sister. Nemůžu jenom říct, že the sister is my. Nejde. My car, your car, his car, her car, our car, your car, their car. Pokud ale neřeknu ve větě, co to je, například protože už jsme to slyšeli a nechte se mi, jenom to useknu potom můj, tvůj a tak, tak to má jiný tvar. My car, the car is mine. Moje auto, to auto je moje. Když pak neříkám auto, tak nemůžu říkat my, musím říkat mine. Your car, tvoje auto, the car is yours. To auto je tvoje, tečka. Yours. His car, jeho auto, the car is his. Vidíte, his je pořád stejné. To auto je jeho, tečka. Her car, the car is hers. Hers. Její, tečka, žádné auto už tam nezmiňuju. Our car, naše auto, the car is ours, naše. Your car, the car is yours, vaše auto, to auto je vaše, tečka, už neříkám auto, yours. Their car, jejich auto, the car is theirs, their, theirs, their, theirs, to auto je jejich, tečka. Příklady z filmu a seriálu. Look, Dad, look, Harry's got a letter. It's mine. Vidíme, že to a letter, dopis, dostal dopis, je už v té větě předtím. Nemusíme říkat, to je můj dopis. Stačí je můj. It's mine. Harry Potter. Další. It's mine. Ish. Ish znamená plus minus, tak nějak. Iš, obzvláště Američani, ale tady jsou to Britové, lepí nakonec různých slov, když tím chci říct zhruba, trochu, asi, je moje, plus minus. Právě ho ukradla. A it's mine, iš. Neříkám it's my car, ale it's mine, tečka. Nedál. I didn't ask for his name, I asked for yours. Neptal jsem se na jeho jméno, ptal jsem se na tvoje. Yours, legenda o Mulan. The ring is yours now. Ten prsten je teď tvůj, společenstvo prstenů. Yours. He's not mine. No, není můj. Mine. No, I'm not hers. Ne, nejsem její. Její. Hers. Všechno do ptihu. Dash. This is yours. It's specially made. Deši, tohle je tvoje, je speciálně vyrobený. Tvoje. Yours. Their ways were so different from ours. Vidíte, že je tady ten první tvar. Their ways, protože pak je ways, tak to nebude theirs, bude to their. A pak je tam ours, protože ty ways jako způsoby už tam jednou byly řečené a už je nebudu opakovat. Jejich způsoby byly tak odlišné od našich. Their ways were so different from ours. To bylo Frozen a tady máme odvážnou Vajánu. The great power of creation would be theirs. Velká síla stvoření by byla jejich. Theirs. Doplníme si opakování. Doplňte ten tvar, za kterým není podstatné jméno. My car, the car is. Za chvilku uvidíte správná řešení. Your car, the car is.
His car, the car is his. Her car, the car is. Our car, the car is. Your car, the car is yours. Their car, the car is. Mrkneme se na řešení. Tak. My car, the car is mine. Your car, the car is yours. His car, the car is his. Her car, the car is hers. Our car, the car is ours. Your car, the car is yours. Their car, the car is theirs. Takže to byly v rychlosti tvary a použití tvarů jako mine, yours, ours, theirs a podobně. Ještě jednou připomínám, když potom bude podstatné jméno jako car, dog, sister, brother, house, trip, idea, cokoliv, tak tam potřebuju to jednodušší, co se probíralo nejdřív, jako my, your, his, her a tak. Když pak neříkám, o co jde, tak tam potřebuju ty těžší tvary jako mine, yours, ours, hers, theirs a tak. Thank you very much. Pokud se vám video líbilo nebo vám videa přijdou užitečná, dejte na YouTube lajky, komentáře, dejte si odebírat, dejte mi nápady na další videa. Thank you very much. See you next time.